Já vás vítám u dalšího Pokoušej štěstí. Máme tady skupinu, kterou jsem si vždycky spojoval s old school replayem. A to je Mazi, Sterak a Detain. Mazariny a Sterak, myslím, pro replay stříhali. No to jsem zvědavý teďka. A čekám, a přijde Flagan. Přesně, kam bude dál teďka. No. A Dýho si pamatuju, že pracoval v Reloadu. OK, no, dobře, no. To ne. Zachránil jsi to. A já ten na replay jednou koukal, že jo? Já on má protože ví, co je replay. Stříhat, když jsem tam jednou točil ten svůj segment, to bylo hezký a vždycky jsem se nachomejtl v tom reloadu jednak, abych točil, nebo jednak, abych se tam přišel vyspat. Tak jsem tam potkal Dýho, že tam mají slavil své narozeniny nebo tak něco. Asi od tam ta Detaina znám, tam se ho poprvé spatřil. To možná ještě nebyl ani pořádně influencer v té době. Ne, to jsem byl prodavač. Jenom... To bylo ještě v době, kdy jsem měl důstojnost. Dělal jsem práci normální. Máme teda tady změny. Podle takzvaně Pokoušej štěstí 1.5. Mazi mě napsal, že je takový divný, že člověk, který má slova, může vybírat tu otázku, tam nemá žádnou výhodu. Tak jsem trošičku zapřemýšlel a trochu jsme to pozměnili, aby to bylo zábavnější, akčnější a strategičtější, nejenom o znalostech. Takže co je v tomhletom Pokoušej štěstí nového? Jedna, která můžete u svých webek vpravo nahoře vidět tři čtverečky, podobně jako u sociochatu, tady máte systém nápověd, já bych tomu říkal akční karty. Jsou tři. Každou můžete použít jednou, ta první je Tomfoolery karta, to je, že si vyberete, kterou otázku by musel uhodnout jeden z vašich protihráčů. Příklad, řeknu si třeba, že indie hry za 10 a bude teďka hádat Detain. A Detain bude exkluzivně mít přístup na indie hry za 10, a bude to muset uhodnout nebo neuhodnout, to znamená, že když to uhodne, dostane se bodů, ale když to neuhodne, tak dostane minus 10. Jo, takže můžete takhle nějakým způsobem navést někoho na téma, který si myslíte, že mu nerozumí a připravit ho o 10 bodů. Jakože dám, Sterak dá indie hry za 10 Detain, a když já to neuhodnu, může pak hádat Sterak? Může pak hádat další, co se přihlásí. Strategie. Druhý je štít, to je velice jednoduchý, to si vyberete, když budete zrovna hádat. Použijete štít a vlastně to znamená, že když to uhodnete blbě, tak nestrácíte body. Je ochrana proti ztrátě bodů, jednorázová. A stejně tak i otazník, což je náhodná náhradní otázka. Mm-hmm. A ta otázka se vždycky bude týkat toho, co tu nápovědu zrovna použije. Máme tady unikátní otázku pro Steraka, unikátní otázku pro Detaina a unikátní otázku i přímo pro Maziho. Další věc, co tady je nová, tak je zlatá cihlička, která je někde schovaná pod nějakou tou otázku a byly zvýhodněni lidi, který můžou vybírat. A ta otázka nebo ta odpověď bude vždycky za 10 bodů, pokud najdete cihličku, automaticky vyhrává ten, co tu otázku vybral. Máme tady také implementaci obrázků, takže můžete aj najít otázku ve stylu, kdo je to na obrázku. Jo, timer, ano, přesně tak, v moment, co se přihlásíte o slovo, tak vám začne tíkat timer. Máte 20 sekund na to, abyste odpověděli v moment, co vám vyprší, což poznáte podle toho zvuku, tak jste out. Začínáme teda další kolo Pokoušej štěstí poprvé 1.5 verze. My musíme rozhodnout, kdo z kluků bude začínat. Nemám tady nikoho, kdo by měl mít přednost, takže já prostě v moment, co řeknu teď, člověk, co zmáčkne jako první mezerdík, přesně takhle, ano, Stero, ale až řeknu teď. A od teď, kdo to zmáčkne, tak je vyloučen tady z tohohle. Až řeknu teď, tak ten, co zmáčkne... Řekl jsi teď? Takže... teď. Dobrý. Takže začíná Radek Starý. Dobrý, já beru indie hry za 10. Wow. Až takhle, jo, hnedka ze začátku jde Stera po svojí kategorii. Indie hry za 10. Kterou populární indie hru stvořil pouze jeden člověk přezdívaný jako Concerned Ape? A, tak to je minus 10. Among Us.
Fero, ty někoho bejtíš, nebo proč já fakt nevím, já fakt neznám tohle odpověď. Jsem nevědomý. Počkej, nevím. Ale to on nedal tlačítko, nikdo nedal tlačítko, ne? On se nepřihlásil o slovo, no. Kdo chce hádat, musí zmášnout mezerník. Dostanu body za to, když se přihlásím a řeknu, že Among Us to nebyl. Hej, okej. Ne, bohužel ne. Bohužel ne, možná dostaneš nějaký plusový body. Takže nikdo to nechce, jo? Co to bylo, řekni to. Fes, se to jmenuje. Dobře, jednal se o Stardew Valley. Stéra vybírá, znovu. OK, tak v tom případě indie hry za 8 sežeru si vlastní zahrádku. OK, indie hry za 8, to bude něco. Která indie hra vyhrála na Game Awards v roce 2019 jak cenu za nejlepší nezávislou hru, tak i tři další, například nejlepší RPG roku. Sterak? Timer, že 20 vteřin říkal. Jo, ještě to tíká, měl bys to slyšet. Aha, slyším to, máš 10 vteřin. Vůbec to nepomáhá. Zaklinač. Já nevím. Jaký soundtrack tady? Neskutečně. Okay. Takže z téra minus 8 bodů, může se přihlásit někdo další. Ten zvuk, ty vole. Já si myslím, že tuším, ale nechci to dávat na body, takže mazi pokud... No, máte pořád ten štít akční kartu, připomínám, že byste to mohli risknout. Okay. Dobře, okay, tak D. Já si dávám si štít. OK, když si dáváš štít. Nebyl to Hades? To byla indie hra, která vyhrála. Bohužel Hades to nebyl. Hades to nebyl. Děkuju. Použil si štít, takže nestrácíš body. Mazi, ty to už to asi neskusíš, viď? Ne. Ne. Jednalo se o Disco Elysium. Já jsem si to řekl, že jaj, tak a D je na Suicide Watch aktuálně, tak to je blbý. Kamaráde, já už se nikdy nemůžu vrátit do mého chatu. Já už nikdy se nemůžu vrátit na svůj stream, já nemám teďka do kontroly nohy, co dělat. Hlavně já jsem řekl nahlas disco a pak jsem se zasekl a ty si dal tlačítko, jsem říkal, aha, teď mě to ukradne, ty. Kámo, já už nikdy se nemůžu vrátit zpátky do svého chatu. Oni mě tam nenávidí za to, jak o té hře furt mluvím a jak je nutím, aby si to zahráli a ty si stalo tohleto. No, kluci, chtěl bych vám říct, že těch 9 let streamování byl dobrý run, ale na čase se posunou. GG. Tak pojď basketbal. GG. Tohle už nikdy. Když si tam mluvit Dion, jak je tam 17 dní, tyjo, tak už... Já jsem už nemocnej, no, z toho. 26 dní zavřenej doma teďka. No, hele, ale Stero, můžeš furt vybírat. Jako. Tak já doufám, že otázka Indie hry 5 už mi nepřinese a mé rodině jenom ostudu, takže Indie 5. OK, Staráková kategorie za 5. Co je toto za hru? Proč to má 3 pixely? Co to k***je? Ano, Sterak. To je double zoom. Já jsem chtěl říct, že to je Super Meat Boy. Ale to není to Super Meat Boy. To sero. Takže minus 13. Ale jako... Jakoby mě přijde, že podle některých těch asetů, tak jsem to hrál tu hru a hrozně mě to týrá hlavu. Ale zase jinde, tak mám pocit, že jsem to nehrál nikdy, takže... Erdo, na co se to už právě koukáme? Já už se to taky nepamatuju. No to je nějaký bullshit, co to je, vole. Jo, ano, jedná se o Cave Story. Aha. Cave Story, aha, moje oblíbená, dobře. Tvoj fan favorite. Počkej, s tebou můžu zakročit. Hej, musíme použít toho Fullera a dát basketbal 8-10. Ty to hodíš na mě, já to hodím na tebe a to nemá D. OK, good point. Okay, good point, dobrá strategie. To, stejně se musíte, stejně musíte na to odpovědět, že jo? No nemusíme, on mi dá 10 basketbal, já použiju otazník, nahradím to a zmizí 8-10 kompletně z turnaje a D se k tomu nedostane. Wow. Nazdar. Čirou náhodou a okolností tam zůstane ta kategorie filmy úplně celá, viď ty blbečku. Já bych to nechal, já myslím, že jsem v pohodě. Dobrý strat mezi, ale asi ne. Dobrý freestyle, každopádně Stera vybírá pořád. V tom případě bych chtěl vybrat Tom Fullery basketbal 10 pro Maziho. Let's go. Takže Mazi teďka musí vybírat, musí odpovídat na otázku ano. Basketbal za 10. Jmenujte hráče na fotce. To je jednoduchý, není to LeBron, ani Kobe, ani Michael Jordan, používám otazníček svůj. Takže Mazi používá náhradní otázku. Jaké je nejstarší video na tvém YouTube kanále? Hej Mazi, můžeš se podívat do mojí kamery, prosím? OK, hele, nejstarší video na mém YouTube kanálu bude z Call of Duty, kde mluvím o tom, jak vznikala Call of Duty 4.
A je tam Black Ops video, nebo jsem něco kvěl. Je to Call of Duty, kdy mluvím o tom, jak vznikal promot. Já si myslím, že by to chtělo datum ještě. O tom českém kanále doufám, jako o tom, co je aktivní, že? Ano. A Nikolaj Mazarini Lazarev, 63,3 tisíc odběratelů. Takže, ano, takže ano. Call of Duty. Je to video, kde mluvím. Je tam Call of Duty asi 20 minut nebo kolik. Dobře, to není správně. A jo, vlastně do p***i! Tvoje první video se jmenuje Mazariny.cz, chcete mě? No to si pamatuju, ježiši, a jo. To je ale smůla mazy. Jo, no ty hade. Já si tady vyvolím svoje nejstarší video pro jistotu. Ne. Takže Maziho taktika dopadla tak, že má minus 10 bodů. Dý si dává čaj, nemusí odpovědět ani na otázku. Stejný. Já mám strašně dobrý čaj, kamaráde, hrozně dobrý čaj mám. Já už jsem to pochopil, ztracel dobu dělá blbýho a on věděl, že on dostane maximálně minus 8 a to, že to udělal jako první a jakože nevěděl, tak já mám minus 10, že? Přesně. Víš, co si myslím, Mazej, že no. Jsou dvě možnosti. Buď přestaneš hrát sushi hry, nebo půjdeš na terapii s těma problémama s důvěrou, co máš, jakoby. Protože tohle má být zábavný večer s přáteli, u kterého si zahrajem, a ty už tady z toho děláš Dread Hunger skřížený za Monga. Já jsem to chtěl potrestat a vole tohle. Prvně chtěl podrazit mě, teďka chceš, že se už vidíš zradu od Stéry. Ty musíš chodit s očima na hlavě i dozadu. Já chci jenom říct, že pořád ještě nebyla zodpovězena jediná správně otázka, takže se teda pořád vybírá. Ne, vůbec tomu nepomáháš, co je? To sakra je za komentování, vole. Já jenom chci, aby to odsejpalo, než nás vyhodí z toho Google Meetu. To bude hodně tam, jestli ty vyhraješ. Tak můžeme jít jen hodinu, ty vole, mám trial verzi. Když bude minus 25, minus 40 a 0 a já vyhraju, no, tak to bude výborný. Tak dohádá teďka. Dohádá, Herdio. No, Stéra vybírá. Ten ale basketbalista já nevím, byl... Jeho, než vybírám otázky, na které nemůžu odpovědět. Mazi byl teďka poslední na odpovídání, nemá to dělat on? Kriste pane, já další ostru už nesnesu. Jinak ten hráč byl Bill Russell. Držitel nejvíce... Myslel jsem si to, tak bych to věděl. Jediný Russell, co znám, je NBA. Russell a psa. Myslel jsem si, že to byl Russell, ale nebyl jsem si jistý tím, jak byl mladý. Dobrý, Stéro, co to bude teda? Indy za dva? Já... Předávám slovo Nikolajovi, který si to já úplně vezmu, víc, taky si myslím, jakože... No jako on odpovídal poslední, že jo, takže jo, no. To měl být asi on. Dobře, tak jo, tak fajn. Ale tak já je. Zkusím experiment a dám toho Fullera a dám basketbal za 8 prostoru. Tak ale, tak já dávám otázku, nepočkej, dobře, já počkám. Já jsem ti úplně nahrál na tu tvoji zkaženou zlou taktiku a to jsem fakt nechtěl. Ne, jo, nechtěl. Okej. Okay. Takže vracím se na Stéru a Stéra teďka musí odpovědět na otázku za 8. Kdy se basketbal stal olympijským sportem pro muže? Máš toleranci? Otazník. Okay, dobře. Otazník. Můžu to odpovědět, jenom abych zaflexil aspoň. Pojď, ano. Flexni. Tolerance 10 let, bylo to v roce 1936. Ano, trefil jsi to naprosto správně. Tak já poprosím Frantu o otázku. Ve kterém roce byl přijaný do hry League of Legends předmět Sterax Gage? Tak počkej, tohle bylo takový 7 let zpátky bych řekl. Kolik mám toleranci já, taky 10 let? Nemáš toleranci. tak já říkám 2016. To je špatně. Bylo to 2015. 2015. Hej, ale tak jako ročíček mi tam mohl dát toleranci, ne? No, bože. No, to určitě, ty já bych měl toleranci jednoho vidět. Asi tak, jak jsi věnoval prstý rukavice, viď? To byl z lásky, jeden. Přesně. Jo, to je pravda. Okej, takže stále nemáme zodpovězenou správnou odpověď, takže Stéra opět vybírá. Tak já si vezmu indie hry za dva, ale už fakt, jako už to nedám, ale... Indie hry za dva. Tak. Počkej, já svítím, okay, cool. To se nachází většinou za dveřmi, které, okej, okay, teda. To se nachází většinou za těmi Hades. Ano, je to tak, je to správně, Stera si, připisuje dva body. Neskutečný Stero. Dva body pro Steraka. A nadále vybíráš. Indie hry za jedna, dobře, takže poslední indie hry otázka. Jmenujte hru, které měl tvůrce Minecraftu právní opletačky s Bethesdou. Scrolls. Ano, je to Scrolls kvůli podobnosti s názvem Elder Scrolls. Takže Stera se dostává na minus 18.
Třeba se nice. Dostane na práce. To jsou nice. Znovu tohle kategorie je přesně prostoru, koukám. Terva kategorie je pryč, Terak má minus 18 bodů, takže paráda, to se vyplatilo. Jaká otázka bude nyní? Zeměpis za 5. Zeměpis za 5. Kterému městu se přezdívá City of Kennels? Jako teďka se bojím, jo, ale jako Benátky. Ano, jsou to Benátky, jsou to Benátky. Mě bylo divný, proč nikdo dává mezer, říkám, to je nějaký chyták, teďka jako nebo nikdo dává jako... Jako původně jsem chtěl říct město kanálu. Jo, nice. A to by bylo takový zavadějící. Mně se vybavila Ostrava, ale tak to už je asi z jiných důvodů. Vlastně je vybíráš. Taky, no. Vybírám. No tak ty vole, jedeme. Filmy za 10. Dobrý. Tak vás jde na svou kategorii. Filmy za 10. Tento film vyhrál historicky první Oscara za nejlepší snímek. Znáte jeho jméno? No, možná taky vydedukovat. To bylo v roce 1923. Kámo, kež bych měl teď štít. Ne, jako je mi 33, nevím, co si Franta myslí, jo, kolik mi je, ale... Ne, byl to černobílej. 1927 teda. 33, já jsi furt černobílej, tak jako... OK, takže nikdo neví. Dobře, jedná se o film Wings. Aha, jsem čekal Top Gun. Top Gun minus 1. Tak, Mazzarini vybírá. No, jedem dolů za 8 filmy. Filmy za 8. Který film byl prvním celovečerním animovaným filmem? Ty vole. Já to tam jako střelím, je to blbost úplná, jo, ale... No to je blbost, vole, že? Já to střelím to historie, ale to asi je blbost totálně. Nemůže být první ani hovno. A dám tam to historie. To je dobrá blbost. To historie to není. To historie to není a Mazi se propadá... Blíže za stérou! To by to je nějaký... Yes, počkej, mě tady je teplo. To byly ještě takový ty stop motion, že jo? Takový ty... A to nebude asi někdo jiný? Nějaký starý Disney animák. Jo, takhle, jo. Bude. Nějaká super stará mořská víla nebo něco. No, nějaký stop motion animovaný film, že jo? Toy Story byl první 3D animovaný, ano. To je pravda. Nikdo jiný neskusí? Já bych typnul, že to bylo něco od Disneyho a že to bylo něco s Mickey Mousem. To byly takový ty starý animotrony, co prostě začínaly, ale nevím, co bylo za film. To byl úplně první animovaný film, ale ne celovečerák. První celovečerák s plnou délkou byla Sněhurka a 7 trpaslíků. Ale můžeš vybírat, Mazi. Zase, ty bylo, tak jeden 5. Filmy. Tak, filmy za 5. Který film vyhrál Oscara za nejlepší snímek tento rok? Kámo, já se střelím, počkej. Byl to ten rok Roma? Ne, Roma byla předtím, do prdele. Green Book? Green Book? No. Dobře. Nevím, jak se to jmenuje česky, ale to je jedno, protože... Opět špatně. Mazzarini vyrovnává se s Terakem! Jo! A víš co, já mu to nedám zadarmo, já to zkusím. No. Ale nevím, jestli to bylo letos. Bylo to Everything Everywhere All at Once? Jo, to je jiný rok. Ano, všechno všude najednou, správná odpověď. Teda si připisuje 5 bodů. Film, by the way. Jsem ještě furt neviděl, ale chci se na to podívat. No, fakt dobrý, v mém věku už si mi pletu ty roky, sorry. Jo. A ty filmy. Teda si prohodil místo s Mazim a může opět vybírat. To už jsme tady ještě neměli. Zeměpis za 10. Zeměpis za 10, ano. Jmenujte stát na obrázku. To je jasný Česko. To je Československo. Destera. Jasný Honduras. Je to Katana? Kazachstán? Ano, je to Kazachstán, nevím jak to... Co? Ale je to Kazachstán. Je to Kazachstán, no to mě puse. Ty vole. Já, příliš mnoho Geoguessr, to je ten problém, nice. Neskutečná práce. Musím se potí ruce. To jsem mně se líbí, nečítal. Že kdybych já přišel až teď, tak bych furt vedl. Dneska to sponzoruju já, vítěz dostane 5 subů, druhé místo dostane 3 suby a třetí místo dostane. Nice. Dobrá, tak já vybírám zeměpis za 8 a jeden Kazachstán, prosím. Zeměpis za 8. Jaký je největší stát Spojených států amerických? Největší jako rozlohou, jo? Tyhle, to je... Já nevím, Mazi? Ale musím to vysknout, aby se z toho dostal. Použiju štítek teda, jo? Aha, dobře, Mazi používá štítek, hodin, to se jiná pověda. A hodím tam Texas a budu doufat. Dobrý Texas guess. To není. Dobrý guess. Použil.
To je jasný New York. Nekoukli to tam stejnou. Google. Já tady hraju síle. Co to je za digitální papriku tohle? Like, je dobrý obal na mobil toho. Já jsem ve stresu. Já nevím, ale já bych si... Co tak si tipnout, jen tak pro srandu? Já typoval se štítkem. Takže... Já reálně, kamaráde, fakt nevím. Já jsem říkal, já na zeměpis jsem strašně hloupý. Kdybys mě někdy viděl hrát GeoGuessera, tak bys měl problémy v životě. Takže Já teda nechci, já bych řekl, že by to mohl být Utah, ale nejsem si tím úplně jako jistý. Já tě nepodpořím. Takže nikdo nic, jo? Já si spíš myslím, že to bude nějaká Nebraska nebo něco takového. Tady ty takový ty velký, kde dlouho nic není, víš? Jako... Nebo Kalifornie, by to mohla být Las Vegas, něco takového, prostě nevím. Dobře, netuším. Správná odpověď byla Aljaška. Já jsem si říkal, že to je... A jo, ty koko. Oh, protože zapomene na Aljašku. Yeah. Ale ona patří Britům. Dobře. Ach, jo. Dobrý, Stera vybírá, pokud se nemýlím. Mazi vybírá, protože byl by odpověděl, ne? Oho, ne. To mi šejmuj tady, what the f... Vybíral, protože... Všem bych chtěl odpověděl dobře. Tak v tom případě filmy 2. Děkuju. Filmy za 2. Dobře, ze kterého filmu pochází tato scéna? A tak to zvládne, no, osvícení. Shining. Ano. The Shining, má si vyhrávat na body. Ledo, Stera mě tady podržel. A vybírá. Pěkně. Tak to za jedna filmy, alespoň. Filmy za jedna. Který herec hrál v Titanicu postavu Jacka Dawsona? Byl to Leonardo DiCaprio. Ano, je to Leonardo DiCaprio, Stera vyhrává jeden bod a ještě vybírá. Jeden bod a je to v pohodě. Dva. Dostal jsem teď jeden bod nahoru? Za dva. Dostal jsem jeden bod. Aha, to jsem chtěl, okay, tak já jsem se nesil. Tak v tom případě to jediná možnost je zeměpis za dva teda. Zeměpis za dva. Do které země pojedete, když budete chtít našít Machu Picchu? Já, Stera to zkusí. GeoGuessr. Chile? Není to Chile. Není to Chile, takže zpátky na minus 4, zkusí někdo jiný? Prostě nevím, jakoby no. Já jsem tady dneska hrozně clueless. Ale furt vereš, tak si dáš. To je prostě z jeho strategie, tak bym byla na slažovej. To je prostě mlčetí zlato, no, to je prostě divý. Jo, no vole. Kudy jde ještě? Krom toho štítu neodpověděl za vůbec nic ještě, no. Ale já se tady čulím za tím. Těžký. Jevado, dobře. Bylo to Peru. Co to bylo? Peru to Peru. Kousek, no. Co bereš? Takže Stera vybírá, myslím, pořád. Oh my god. Tak zeměpis jedna, no. Zeměpis za jedna. Ze které hory pochází tato fotka? Ty? Everest. Ano, je to Mount Everest. Je to tady, je to tady. Yes! Kde řeší dlouhodobě bordel, co tam zanechávají. V tom base campu. D se dostal do plusu! Skoro v polovině této soutěže, let's go! Chtěl bych poděkovat všem, kteří se na tomhle úspěchu podíleli. Tak celý jeden bod! Hlavně klukům, kteří jsou tady vedle mě. Dím za zeměpisu za jedna, no to pak nemůžeme nic. No, okay. Já bych chtěl pane moderátore Hrdinem poprosit basketbal za jedna. Basketbal za jedna, už to přichází, poslední dedikovaná kategorie za jedna. Který basketbalista se byl ve filmu Space Jam z roku 1996? Nikdy, Michael Jordan. Trochu ty filmy tam jsou ještě, ano, je to Michael Jordan. Tak, Mazi dobrý, se o jeden bod přibližuje. Utíkáme pryč od toho. Tak jdem, tak počkej, teď zlatá cihla, nebude v basketbalu, jo? Pane moderátore Hrdine, já bych chtěl jenom příště požádat nehrát s Mazarinem, jestli by to šlo. A rozhodně neslovají cihlu ani za jedničku, ani za desítku, takže to bude 2, 5 nebo 8. Pokud Franta je nuďák, tak to dá na pětku. A 8 bod je až moc, to by byl velký věc, že to bude dvojka nebo pětka. Pokud Franta je nuďák, to bude za pětkou, pokud není nuďák, to bude za dvojkou, já mám pětku. Hraje moc husy, to je jasný. Česko 5. Dobře. Česko za 5. Co je tohle za město? Uch. Já mu nevím, ale jako to, že mají takovýhle parkoviště uprostřed náměstí, je fakt joke a ta infrastruktura by se měla zbourat. Ještě nějaký památník. Parkoviště vypadá hodně debilně, jo? To je jako fakt smutný. Vaš slova. To byl Cloud Cities, ne? Abyste se potom nebáli do toho města jet. Takže nikdo nic, jo? Nikdo nic. Počkej, já tam byl, ty vole. Jsi tam na té fotce někde? Já vidím, jak tam parkuješ. Já tam vidím, jak tam stojíš. Ano. Já tam byl a zapomněl, jak se mi to jmenuje. A tam je takový ještě most vedle, že jo? Ano, pravděpodobně tam někde bude most.
Vedle toho náměstíčka, já tam byl, zapomněl jsem, jak se to jmenuje. Kde jsem to byl, ty vole? Jakoby napadají mě dva typy, ale rozhodně si to nelajznu. Jakože, napadají mě dva typy. Tak tam není, jo? Dobře, takže nikdo nic. Je to na jihu od Prahy. Já si myslím, že to jsou buď Český Budějovice nebo Plzeň. Jo? Je to Hradec Králové. No, skoro, no, to, jsem to říkal. To byl Hradec. Zapomněl jsem, kde jsem byl. Okay, tak já jsem vypírá znovu. No, dám to tyho, tak ti pane Franta nenom dělá, komluvám se Franto, a bude to po dvojku, dám za dvě. Dobře, po dvojkou. Co je tohle za město? Tak to je ale hustý město, tam chci. Mm-hmm. Mohli tam mít parkoviště uprostřed, že jo? Ty vole, Kazachstán trefím, ale koukej na tohle. Kazachstán trefíš a tohle ne, no. Protože v Česko je málo zastoupené v Geocastru. Já nevím, ale já myslím si, že moje babička to měla na zdi jako pucle, takže zase si ji, ale už nestěnu se ji asi už zeptat. Teďka jsem nemůžeš promárnil tam, svoji šanci už. Nemůžeš tam zaběhnout. No, no, už zase neklapne tohle. Okay, takže nevím, zase nevíme. Nevíme. Je to Český Krumlov, jedno z nejkrásnějších měst v Česku. Tam se nevím. No, tak co zkusíš má ze jinýho? Tak Franta je King ta, tím pádem. Česko za 8. To je Česko tyho, za 8. Česko za 8. Co je tohle za město? Řím. Pěkně. Kluci, já bych hlavně chtěl říct, že my jsme dneska fakt debilní, jo. To smaže záznam, že jo. My jsme dneska udělali dobrou reprezentativu. Jako tahle kategorie bylo to, čeho jsem se bál vždycky nejvíc, vole. To je Česko, ajajajaj. Kdyby tady byl Mikuláš, tak se tady pochrochtává, no. To ano. Vy nevíte, dobře. Jednalo se o Olomouc. Byl to Olomouc. Takhle pochopte. Ale Olomouc je táher, jo. Je to ta Olomouc, ne ten Olomouc. Jo, ta Olomouc, dobrý, no. Tak já tady budu dělat... Aspoň 4 body, prosím, za tohle. Budu to dělat chytrýho. Kolik je za ta cihla teda? Hele, ta cihla je někde v té hře, ale může to být až tý druhý sadě otázek. Za 10 je ta cihla. 10 za 10? No to Česko za 10. Těžko za 10. Co je tohle za město? Kámo. Pekaři. Je tam lékárna. Kde mají lékárny? Pri pekaři. Ký pekaři? Tam je napsáno, ne? Co tam je? Jako podle čeho? Podle toho kostelíka jsme to měli poznat, nebo? To prostě třeba, když bys tam bydlel, každý to viděl, víš? Jo, no. možná se to mohli poznat tím, Rodná že už jste ulice? Tam někdy byli. Protože se jednalo o Svitavy město gamingu. A jo. Já jsem dement, a to je pravda, no. Kámo, si to vybrali jinak, když jsi měl skrz Svitavy, no teda. No, možná se potom na městí šlej pro kebab, nebo tak ne. Ne, otázku, ale dobře. Tak, Česko za 1, no. Pojď, cihla. Česko za 1, co je tohle za město? Tohle. No, jsi to řekl? Praha. Praha, jo, dobře. Praha je to správně. Jediný člověk. Asi má jeden bod další. Já jsem to mačkal, že jo, ale... Zpátky na nulu. My jsme měli tak nechat ten štít na basketbal, pak použít štít a znehodit ti to otázku. Nikolaj, dost už. Máte ještě druhou sadu otázek, jo, takže... Je pravda. Se to hodit tam a i. No, basketbal za dva, dobře. Basketbal za dva tedy. Který basketbalový hráč důchodu je obecně známý pro svou obrovskou fyzickou stránku? Vydal 5 repových alb a zahrál se v mech jako Scary Movie 4. Shaquille O'Neal. Ano, je to Shaquille O'Neal. D dostává dva bodíky. DJ. Pro svou obrovskou tak fyzickou schránku, ty jo, hosty. Viděl jsi někdy Shaka? On je gigantický. Jo, myslím, to slovní spojení je jako obrovská, jako my se vždycky dělali se na tom, že má malou tělesnou schránku. To kdybys viděl jeho dick ještě. Okej, dobře. Pak povíš. Prošlu fotky. Nice. Tak tenhle basketbalový záliby nemám. Tady. Jo, dej mi ten poslední basket, než mě šikanujou. Poslední basket, jak vysoko je koš v NBA? 10 stop, v češtině je to 3,05. Ano, přesně tak. Tak, když se předvedl aspoň na tom, co mu tam nechali, získá 5 bodů. A my jsme v polovině této soutěže. Zatím jeden z účastníků uspěl v tom nebýt v mínusu, což je teda skvělý. Paráda. Tady tohle první kolo jste měl dispozici ty nápovědy, které jste využívali hojně. To druhé
zkusím trošičku změnit přístup a když nebudete vědět nikdo, tak postupně budu radit a radit, dokud někdo se nechytne. Okay. A potom necháme lidi zhodnotit, která ta část byla zábavnější. Nicméně okay. Dee vkročuje jako vítěz do tady tohle, do téhle ty poloviny. Tak jo, tak Dee, co to bude? Pane mistře Herdine, pane moderátore, já bych začal něčím tak jako rozumným pro všechny a to budou videohry za 8. Videohry za 8, dobře, to je takový kompromis. Ze které hry je tento screenshot? Jako mít štítek, tak to zkusím, no. A vidíte to všichni celé pořádně, jo? Vidíme, no. Chceš celé jméno hry, nebo ti bude stačit jenom jako série? Já bych zatím, já bych chtěl celé jméno, no. Teda, jo, no, celé jméno. Určitě já celé jméno, zatím... jo. Jo, jo, jo. Ale tak řeknu vám nějaký, nějaký detail k tomu. No. Hra pochází z roku 2011. OK, ještě, že jsem na to nešáhl, ty vole. To jsem byl ale úplně mimo. No. Dobře, pochází z roku 2011. Vydavatel je Sony Computer Entertainment. Aha. No já to vím celou dobu, ale bojím se, že nepamatuji si přesně ten název. Je to podle mě Uncharted teda, jo, ale... Který, no? No, vlastně trojka, ale co tam bylo? Něco s Drakem. Uncharted 3 Drake. Ano, Uncharted 3 stačí. Uncharted 3 stačí a Mazi si připisuje 8 bodů. Ty brďo. Neskutečný. Jakej twist, jakej twist. Ten, já to viděl od začátku, ten pro vás a tohle, ale prostě bál jsem se, že celý název chceš, no. Mm. A dobrý. Dobrý, dobrý. Tak já dám tu desítku, abych back to back prostě. Desítka videohry. Ve které klasické videohře z roku 1982 byl za úkol navigovat žáby skrze rušnou silnici? Mazi, pamětník. No doufám, že to je Frogger, jestli ne, tak se rozbrečím. Brečet nemusíš, je to Frogger a Mazi se dostává do plusu. Kterak zůstává jediným, co je v mínusu. No tak bych to nerozmazával, ale... Dobrý, dobrý. 1-5 za 5 videohry. Dobře. Videohry za 5. Ve které hry patří tento screenshot její namodované verze? Huh? Já jako duším, ale nechci se s tím riskovat, no. Oh, OK, já už asi vím. Teda? To je Skyrim. Ne, ano, je to Skyrim, je to Skyrim. Koukej na ty šípy, koukej na ty šípy, to jsou již imperiální. Jo, je to. Já jsem na nule! Ale koukej na ty imperiální šípy. No, to jsou samozřejmě talmovské šípy, vypadají všichni, víme, že jinak, že jo, nejsme debilové tady. Pane Hrdin, já mám akorát otázku, když si třeba z té rady teďka veme přírodopis za 10, tak já to můžu prostě se přihlásit a instantně si dát o jinou otázku, chápu to správně? Můžeš, můžeš, to... ano. Jo, ok, dobře. Můžeš mu to vlíst takhle, když se přihlásíš, máš otazník, že? By to měl taky. Nevymýšlel s ním a teďka všichni mají plusové body, no, tak... Nice, to nebude na dlouho. Videohry 2, prosím. Videohry za 2. Jmenujte hru, ze které pochází postava, podle které má přezdívku streamer Checkloud. Tak. Co? Cože? Absolutně neznám tenhle deep lore teda. Já taky ne, já jsem viděl Checkloud a hru a řekl, myslel jsem si, že to bude Hearthstone, že jo? Tak řekni Hearthstone. No, počkej. Odpověděj! Hearthstone. Čas? OK, Hearthstone to není, zkusí to někdo jiný. To je videohry za dva. Je tohle jako knowledge nějaký. Mám minus dva. V životě jsem... Já jsem viděl hru a Checkloud. No, tak jako, už to neskoušíte, jako, jo? Žaludy, ne? No ne, jako mám vědět. Dobře. Tak já jo, počkej, už to nemůžu říct. Už jsem přihlásil. Hmm. Takže nic. Hmm. Jedná se o Final Fantasy 7, ve které byl hlavní hrdina Cloud. Hmm. Cloud Strife. Aha. To je... A Czech Cloud je prostě český Cloud, no. Hmm. Tak. Aha, aha. Tak já si vemu popkulturu za 10. Popkultura za 10, let's go. Jmenujte film, ve kterém hrál tento herec. Já jsem Tomáš. Okay. Jakýkoliv film? No Sám doma. Jakýkoliv film? Ano, no. Ano, Sám doma. Ano. Tohle bylo za 10. Je to... Ano, ano, to bylo za 10, je to herec Kevina McAllistera. Vypadá trošku jak Agraelus malinko. Jo, jo, že? Ale fakt. A má stejný modní vkus. Vy jste ho poznali všichni, nebo? Jo, jo. Jo, jo, jo.
Podle mě se kluci báli, že to bude... Ne, já jsem to mačkal, já jsem to mačkal. Tak mačkal, já jsem to pozdě. Mačkal. Hm? Tak to je ok, dobrý, tak to jsem se trošku... No to byla no, taková zlatá cihla. Reflexní, tak. No, bylo, no, dáme ty videohry, dostřelíme to, ať máme to. Videohry za jedna. Z jaké hry pochází tento výstřižek? Hodně štěstí, Mazi, měj se. Have fun, bo za jeden. Já myslím, že to má být něco easy, tak jsem tam jako... Co to je, vole? Blbý, co? Final Fantasy, vole, nevím. Final Fantasy to není. Final Fantasy to není, Mazi prohrává jeden bod. Jsi někdo jiný? To jsou prosím pěkně prsa Lara Croft. To je starý Tomb Raider. Ano, přesně tak, je to Tomb Raider jednička. A rád bych, aby jsme se nikdy nebavili o tom, proč to vím. A taky jsi měl zalepený stránky v pusopise na recenze Lara Croft, že jo? Že je to jasný, ne? To poznáš. Já, ale upřímně, jako já jsem ženatý, jo, ale prostě koukal jsem na ten koberec, teda, jo, co to, proč je tam zrovna jako výjimečný koberec. Že to je asi jako mám být známý, nebo co? Je to kachle nějaký náhodou. No. Tam to ukážeš celý ten obrázek, když tak. Dýmu stačí jo. Tohle, podle mě. Jo, kámo, fakt to jsou je to kachle, ikonický, no. Jakoby. Ikonický, okay, prostě. Okay. Já jsem jako vůbec nevěděl, no to bude zní divně, ale já jsem fakt nevěděl, na co se koukám. No to trochu vypadá jak nárazník nějakýho auta, no. Bych možná řekl Carmageddon, kdybych byl na vašem místě. Ale zajímavé to pohodě. Ty vybírá. Popkut, ne, počkej, ne, já nebudu blbej. Dej mi občanská nauka za 10. Občanská nauka za 10. O čem zhruba hovoří článek 5 Severoatlantické smlouvy? Ty? Pokud je jeden ze spojenců napaden, tak pak je možnost aktivovat článek 5, který znamená, že spojené síly půjdou pomoct tomu státu, který je napadený. Víceméně máš pravdu. Víceméně máš pravdu. No, dobrý, jeden z členských států napaden, mají všichni členské státy právo zaktivovat právo na svoji obranu. Takže když získá 10 na bodů... Na Cloudovi videa rozboru, takže jdem. Dobrý. Z tohle okay. Informací jsi šel do toho, že jsi zvěděl, že to je správně, tak to seš teda máš kůle. On se připravoval, že jo? Já jsem se připravoval na tohleto. Tak já bych si prosím, pane moderátor... Před Cloudovýma videama. Já bych si prosím, pane moderátor, no. Herdin vzal dějepis za 10. Dějepis za 10. Jak se jmenovala královna kmene Iceni, která po smrti svého muže podnítila část britských kmenů k povstání proti Římskému impériu? Její jméno začíná na B. Chtěl bych, prosím, pane moderátore, Herdine, náhradní otázku a využít tvůj otazníček. Dobře. Jakého roku pochází tento výstřižek? No. Zdáš, ne? Tohle je uroborost. Žádná tolerance. Žádná tolerance, tohle je uroborost. Z jakého měsíce taky? No jasně. Kolik hodin bylo? Já bych řekl, že tohle bude 2019. Je to 2018. Prdele. Všichni jsme odpověděli na tu svoji otázku špatně, vzpomínám si dobře, Mazi. Kam ti jdou body? Ano. Napovědám se moc. To je takový bait, ale ten otazník. Prostě odpovíš na článek 5 Severoatlantické smlouvy a pak na Raptorovi to projedeš. Okay. Nejde nic. Vybírám, ne? Ano. Dobrý přírodopis za 10. Ty jsi propádal, že zlatá cehla je pod desítkou, takže já si vemu ty body rovnou. Nice, pěkně. Není pod desítkou, ale když ji najdeš, tak bude za 10 bodů. Jo, takhle, aha. Tak to nechci přírodopis za 10. Počkej, co to je no, za rocím toho tady? Tak v tom případě popkultura za 8. Popkultura za 8. Z kterého filmu pochází tato scéna? Aha. Kámo. Prdele, no to bude Harry Potter a pohár. Ohnivý. Ano, je to Harry Potter a ohnivý pohár. Mazi si připisuje 8 bodů. Proč tady tahle ta sekce popkultura je víc filmová než sekce filmy? To jsou jen zatím jen dvě otázky, ok? Že to byly nejtěžší otázky, Dý. A teď se bojím jít dál do popkultury, jo? Ježiši, do popkultury za 5, já tam nechci do občanské nauky teda rozhodně. Popkultura za 5. Ze kterého kapelou se soudil tento muž? Nirvana. Ano, je to Nirvana, přesně tak.
Soudil se, protože jako Mimino použil jeho fotku na cover alba, když si připisuje 5 bodů. Celá popkultura je easy, to je plot twist takovej tohohle dílu, jo? To není určitě intentional. Unintentional. Já chci okay, občanskou vybírá. Nauku za... Já chci, prosím, pane moderátore, hrdiny občanskou nauku za 8 zkusit. Občanská nauka za 8. Jaký má Česko strom jako národní symbol? Teda? No. Ano, je to lípa! Vole, je to lípa, Sféra to věděl, připisuje si 8 bodů, vyrovnává. Zaváhal mezi lípou a břízou, ale už jsem se... Jasný javor, podle mě. Mhm. Tak, takže už máme všechny v kusu. Mazli teda vede docela hodně, ale pořád to může dopadnout jakkoliv. Jaká to bude otázka? Přírodopis za 10. Přírodopis za 10, poslední těžká otázka. Který savec se dožije nejdéle ze všech savců? Je to velryba? Sperm whale? Mm-mm. Jaká velryba? Sperm whale, já nevím, jak se to řekne česky. Ta sperm whale? Je největší a nejstarší. Ano. Na co se koukáš po večerech, vole? A to se tak fakt jmenuje, sperm whale. Já nevím, jak je to česky. Vorvaň obrovský to není. Bohužel. Ty se googlíš po večerech s tou sperm whale? Okay. Potřebuješ okay. Úplně přesný název? Jakože vyloženě přesný název? Latinský, ano. Jenom prostě savec. Jako... prosil bych konkrétního tvora, no. No tak to jsem, tak to vůbec, jako. Já vím, který jako zvíře se dožije ze všech nejdéle, ale nevím, jako přesně, jako, jestli se jmenuje Martin, nebo tak, nevím, jako. Byla to velryba grónská. To je právě to, kdyby zprávoval. Takže to green whale shark? A není náhodou když sperm whale jakoby typ velryby, pod kterou třeba i spadá velryba grónská, jenom jakože... Ne, sperm whale všichni na Google a okamžitě to zjistěte, vole. Aby to nebylo jak s atlantickým a tichým oceánem. Začněte googlit jako sperm... Je. Až po streamu. Tak, okej, okay. Stero vybíráš každopádně pořád. Přírodopis za 8, do prdele, zase v minusu. Přírodopis za 8. Která planeta je typicky vyobrazena tímto obrázkem? Já asi vím, co to je. Já bych si Stera? Chtěl dát štít. Já bych si chtěl dát štíteček. Stera se brání. Merkur. Ano, je to Merkur! Stera se vrací na 7 bodů. Pěkně, Stero. Tak. Nice. Hrál ty kerbaly, víš, co tady se vypletí. Přírodopis za 5, prosím. Přírodopis za 5. Jaký je největší orgán člověka? Opět Stera? Kůže. Ano, je to kůže, ku podivu. Kůže, jaký chyták. Nepředstaví. Stera dohnal Detaina. Druhé místo... Neskutečný. Je vyrovnáno. Dobrá práce. Přírodopis 2. Přírodopis za 2. Jaké zvíře je na obrázku? Stera? Kangaroo, neboli klokan. Ano, jedná se u klokana. Neskutečná grafika a zpracování. To má, vole, sak. Bylo skoro instantní ta změna obrázku, to snad nějak nepřeprogramoval, ty vole. Produkce neskutečná. Production. Přírodopis 1. Kam bys to reportoval, jsme jako nějaký úřad? Přírodopis za 1. Je to největší korálový útes na světě. Tak na to seru. Tohle je za 1, no. Jo. Klokan. Táhne se podél pobřeží Queenslandu, severovýchodní Austrálie, je přes 2000 km dlouhý, má asi 600 ostrovů. Jeho jméno by se dalo použít jako způsob, jak popsat jednu z dnešních nápověd. Clueless Island. Štíteček? Mm-hmm. To je divné jméno. No. Štít tak trochu jiným jménem. To asi nevíme. To teda napovědy, ty vole. Asi nevíme, hrdivo, jakoby. Nás netráv. Okay. Už nám neublíží. Dobrý, já už prostě. Nevím, jak víc poradit, takže to byl velký bariérový útes. Kámo. Tak, to slyším poprvé dost možná. Jako, ani ten štít nám nepomohl, jako jo. Štít jinak bariéra, jako. Jako ještě jsem mohl říct, že když někde potřebuje být vozíčkář, tak to tam má bez toho právě. Ale už bych vám nahrál hodně, no. Bez korálového útesu, nice. A čo bylo za nebo, tak to se mohlo říct, no. To se mohlo říct. Pěkný, okay, dobrý, Stero, co to bude teda? Já?
Tak to prdele, ježišmarja, já nevím. Tak popkultura za jeden, cítím se šťastně. Popkultura za jeden. Za kterým hercem se nedávno rozvedla Taťána Kuchařová? Kdo je Taťána Kuchařová, by mě zajímalo. Ale to, kdo je Taťána? To? Kde je Miss Republik, ne? Není to náhodou Miss Světa. Jo, to je slavná miska, no. Ale já jsem to ta herečka, počkej. A to je kuchařka nějaká teda. Bych se vsadil, že kdybych mohl použít nápovědu zavolej mojí mamince, tak bych to hned věděl, ale... Já mám, nejhorší je, že pokaždý, když se někdo s někým rozvede, tak máš tak máš jakoby jednu možnost, a to je Agáta Hanejchová, to je vždycky nejpřesnější volba. Ej, problém je, že s tou se asi nerozvedla. Já bych vám do toho. Ten herec se nyní řešil kvůli tomu, že se přišlo na to, že se rád oblíká jako žena. Nula. Jsem pořád na nule. Já nevím, proč jsem to klikl, v prvé řadě bych chtěl říct. Jasné, polívka. Kdo se oblíká jako žena? Prachař? Není to prachař. Nevím, vole. Není to prachař, zjistrát si budíka. Prostě jsem řekl jedno jediné jméno, který znám, vole, tady z českého showbiznesu. A který není Agáta Hanejchová. Je to zpěvák? A je to zpěvák? Napovědy. Jestli to zpěvák... Končím s nápovědama, už nemůžu říct nic dalšího, já bych stihnul Detaina. Jako, wow. Že cením, že jsi myslel, že jsem chodil z mis České republiky a zpěta, ale... Co se vycházelo? Ale já koukám na dušičku a na charakter, takže... Okay. No tak to je... Dobrý, byl to Ondřej Brzo Bohatý alias Tiffany Rich Bitch. Jo, dý vybíral, jo, sorry. Pardon, chtěl bych použít svoji Tumfulery kartičku a dát otázku za 8 Mazarinimu. Ty kudo. Mohlo by za 10, mohlo by horší. Takhle se to má používat. Mazi teď musí odpovědět anebo ztratit body na děpis za 8. Ve kterém roce začala americká občanská válka? Tolerance 20 let. Ty vole, to bys mohl dát jako tohle. Jako tolerance je velká, no. To jako... Bys mohl dát tohle, no, to můžeš tipnout, to je nefér. No jako můžu tipnout, ale nevím. 1880. Tak to jsme v pohodě asi. Tak to asi ne, ale. To asi ne, no. Americká občanská válka začala... 1880. 1861! Let's go. Takže po 19 let se Mazi trefil a získává 8 bodů. Jaká tolerance, jaká tolerance. Kámo. Já jsem tolerantní člověk, pojď. Okay. Nemůžu absolutně uvěřit, že můj krok ti pomohl. Jsem zahanbený. Děkuju. A poslední nápověda. Já se trošku vydechnu a... popkultury, jo teda. Mazi vybírá popkultura za 2 teda. Který interpret se nachází na obrázku? Vítej. Ano, je to Michael Jackson. Michael Jordan. Úplně na začátku. Tak, to je hodně Michael Jackson na Damiena. Začátku tohle, jakoby no. No. Tak to je to obálka Alba of the Wall. Já mám podezření, že ta cihla je custom, že on to zapne, až se mu bude chtít, a ne když to je reálně schovaný. No, to se uvidí. Takže ví, která cihla tam přijde. Já bych chtěl jednu cihlu na hlavu ve formě občanské nauky za 5, prosím. Občanská nauka za 5. Petr Pavel tě pozval na prohlídku prezidentského paláce, na exkurzi si jel zabloudil a najednou si se ocitl u státní kasy. Aha. Získáváš 10 bodů. Toho jsem volil. Díky, Petře. Můj prezident. Tak. Perfekt. Zdávají body zdarma. To mě celkem podřezalo, tady tahle zrada, vlasti vzrada. No. Ty se dostává na druhé místo. Kolik tam zbývá bodu? 5, 7, 8, jo. 9, 11, to je ještě hrát. Bych musel hodně předvést teďka. To bych se musel hodně předvést. No, je tam celkem 10 bodů ještě stéro, no, musíš je dostat všechny, aby se dostal druhý. 11, těch tam je 11 stéro. No dobře, tak jo, pane... Jo, máš pravdu. Máš pravdu, pane Herdina, já nevím počítat. Já vás poprosím, dějepis za 5. Dějepis za 5, kterou historickou událost vyobrazuje tento obrázek? Tak to rybže, jakoby no, kámo, nějaká diskotéka. Já vám poradím, na obrázku se nachází děti. Děkujeme. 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 Děkujeme.
Nemáte záč, nemáte záč. A je jich tam hodně. Je jich tam hodně. Kolik tam děti? A mají v ruce meče. Kámo. To je od ChatGPT, ne, to není od ChatGPT, to je z Google, to je Google Images. Kámo, já reálně řeč... ne, já to nebudu zkoušet, to radši ať jsem před strákem. Děti mají meče. Analyzuje symbol. Aha. Mají děti, ty děti mají meče a bubny, takže to znamená, že někam pochodujou. Někam do války. No, proč je tam ty kokot drak, v který historický události lítali draci při boji? Tam je drak? Na tom šutru, ne? Na tom kameni. To je ze hry o trůny. Na tom kameni, za těma dětskama, tak je siluje to vlajka, vole. A jo, už to vidím. To není kámen. Já jsem přemýšlel právě, kdy v tom byl ten drak, ale nemohl jsem najít tu událost. Já si tak maximálně typnu mimo soutěžně, já nevím, Stero, víš? Vůbec, absolutně nemám tušení. Další nápověda. Jsou to velice pobožné děti. To je moje poslední nápověda. Tak jsem úplně debil, vole, tyhle nápovědy zní, jak kdyby to bylo úplně jasné. Ale absolutně se nechytám. Asi něco, co bychom měli vědět, no, ale... Já to ještě zopáknu. Jsou to děti, co pochodují někam do války a jsou velice pobožné. Jsem tam, kde jsem byl, teda. Já už nejsem ani tam, já jsem měl nápad, ale už ho nemám. Ok, poslední věc. Papež jim to neschválil, tady tohleto. Tak to jsi pomohl. Ok. Tak jo, byla to dětská křížová výprava. Dětská křížová výprava? To existovalo? Ano, dětská křížová výprava. Za to můžou ti youtubeři noví. Takže to není francouzská revoluce teda. Já jsem si říkal na začátku první, jako, že to je... Podle toho vůbec děti... jsem typoval. No, to jsem si říkal, ve 13. století se sebrali a rozhodli se, že půjdou do Jeruzaléma za Pána Boha, dobijou ho zpátky pro něj. Myslím, že se utopili po cestě, nebo taky něco, ale je to... No, unlucky, no. Není to zas tak jistý, no. Takže vybírá D. Já? No já, jakoby... 2, 4, 6, ty vole, musím všechno. Občanská nauka za dva. Ve kterém roce vstoupilo do Evropské unie Turecko? I? To chtěl bych říct, že to bylo v roce... Gratuluju Mazej k výhře. Nevím, děkuju. 1956. Co? Kom se zajel? 2004. On se zajel! 2017. Lepší, ale zlepší. Ani jedna z těch odpovědí nebyla správně. Jsem fakt překvapený. Prodáváš dva body. Tak zkus někdo jiný? Tak ale Mazej, mohl bys to zkusit jako. Já netuším. Jo, proč ne, já nemám co ztratit, 2011. 2011, dobře. 2011 je špatně. Šokující. To je fakt. Teda prohrává dva body. Mazi, ty už to neskusíš? Neskusím, ale kdybych si jen tak jako typnul, tak třeba 2006. 2006 je taky špatně, protože Turecko v Evropské unii není. Já jsem si to myslel, rád, že... Zase Aljaška, Já jsem si to spletl s NATO. Že jsem to zkoušel, vypadám jak demen, že jo? Já jsem si nebyl jistý, rád, že to... nejsem jedinej, co si to spletl, ty vole. Já jsem si to nevěděl, jak je to s NATO, že jo? Jsem si říkal, že v jednom není a nevím, co to je a bude to spíš NATO, než tohle, no. Ale jaký chyták teda, dobrý chyták. Pěkný. Jsme hlavně hrozně hloupí kluci, jako jo. Já myslím, ale teď už to máme se záznamem, ty jo. Já jsme koukáme ty filmy, no. Já znám aspoň basket, okay. No. Stero. A já jsem odpověděl na všechny herní otázky, které byly ve hře. Zase, občanská nauka za jedna. Občanská nauka za jedna. To znamená zkrátka DIČ. Daňový identifikační číslo. Ano, přesně tak. Let's go. Tak. Tady by bylo, to už by bylo divný, kdybyste se nad tím potili. Tak já jsem dějepis za dva. Dějepis za dva, dobře. Nebojím se. Kdo je autorem tohoto obrazu? Sám Ježíš Kristus to nakreslil. Selfie mode. Stera? Byl to Mr. Leonardo da Vinci, který znázornil takzvaný Sangreal s Ježíšem a Jidášem, ale ono se uvažuje, jestli to byl Jidáš, nebo to byla svatá Marie Mana. A viděl jsem nedávno teďka ten divný film s Tomem Hanksem, bylo to fakt divný.
A zároveň bych chtěl říct, že řekl Da Vinci, jo? Da Vinci, no. No. Řekl jsem Da Vinci, sorry. Buď rád, že jsem neřekl DiCaprio, ty vole. Je to Da Vinci, ano. Obraz se jmenuje Poslední večeře. Tak, Stero, jaká otázka to bude? Videohry za jedna. Mhm. Tam je dějepis, ale... Už tam nevidím, jak si, no. Tam není, už tam nikde. Já vím, ale já odmítám to zkusit ještě jednou. Tak dobře, videohry za pět. Dobře, dej tam ten dějepis, to tam myslet. Takže poslední otázka, už jenom taková formální. Jmenujte dinosaura na obrázku. Máš videoherník tak trochu, no. Ano, je to Ankylosaurus, dostal si videohru nakonec. Kde vzal tohle arku? Výborný materiál na těžení kamene, pokud byste potřebovali hrát. Takže to byly videohry, dějepis, ne videohry. Železo, nebo vlastně, já nevím, co tam těží. To je ten Ark Survival Ascended, no, co vyšel. Já, pecka. No nic, tak jo, máme tady konečné rozpoložení hráčů. Mazi teda se umisťuje na prvním místě se 30 body, vyhrává 5 subů od mojí maličkosti. Gratuluju. Druhý se umisťuje Detain se 21 body a Stera s 15 body na třetím místě. Pro mě jako doslova, kdybych neměl zlatou cílu, tak seš druhej, Stero, takže. To je jedno. Kdybych nehrál videohry, ne. Tak jsem poslední. A já už teda vás nebudu držet, těším se za ty 2 týdny potenciálně. Děkuji, že jste přišli ještě jednou a ahoj. Ahoj, mějte se krásně, čau.